Já lobuju za bioplynky. A ten bioplynk? Teďka, no. A proč? No protože by měl stát si uvědomit, že první bioplynky tady existují 23 let. Jo? No. Za 23 let se postavilo 120 MW. Bioplynky elektrárny, myslíte? Ano, bioplynka, tam jde kejda z krávy, z prasete, kukuřice. Kejda jo. Je jako... Jasně, ne? A já vám to vysvětlím, jo? Bude to hodné, já no. Malinko v tomhle plavu. No, takže 120 MW za 23 let. A kluci z fotovoltaiky, no. Všechny ty offshory, no jak ČES tam koupil za 10 miliard fotovoltaiky od těch firm, kdo nikdo neví, komu patří. Ano, tak ale se české tuší. Vehicle něco říká, že komu no. To patří, no. Takže ty za dva roky postavili 1985 MW. A to nás bude stát, tady všichni, 660 miliard za 20 let. Jak se to spočítá? To normálně odborníci spočítali, se cenu garantovanou výkupu elektřiny. No ona tak. Takže ještě vám to dokončím, tu bioplynku. Takže já jsem říkal Velebovi, prezidentu Agrární komory, jdi za premiérem a pozví ho k Zelenkovi do Krásné hory, vememe ho do stáje, teďka ta kráva bude kadit a my za tím hovnom pojedeme tou růrou do ty bioplynky a začne se točit to počítadlo. Jo a tím se zbavíme i toho náměstka nebo koho, že on projede protože tam ta tím... kráva kadí vždycky i to prase. A to slunce svítí občas, nebo vítr fouká. To je pravda. Takže treba rozlišovat obnovitelné zdroje. Slunce, vítr, voda, to je o ničem. Ale ta kráva a prase, jo, každý den žere a toto. A kolik... Ale to mě zaujalo, kolik kilowatt nakadí ona jako? Odhade. Tak bioplinky se staví od 0,5 MW. Ne, ale kolik nakadí ta kráva zhruba? Jestli to udělá radiátor to, jako to za den. No já uvažuji o sobě částečně. Nejlepší... No tak přijedou příbuzní. A politici měli říct, že budeme, jo teďka se všichni bojí, že to dopadně jak s fotovoltaikou, jo? Ne, počkejte, neutíkejte mi od tohle toho nápadu. To s čím jako? No s kejdou. No a když tam nebude ta bioplinka, tak tu kejdu musíme někde dát, ne? Ne, počkejte, ale kdybych si chtěl já udělat malou bioplinku. No vy děláte tak... To byste nezvládl, jako. Ale... To je věc stravy. Aha. Ten objem těch střev je různý. Ne, pozvu lidi. Řeknu, přijeďte, ořejem se. No jo, ale ta kráva to prase má konstantní konzistenci. Ono to teče. To musí téct, jo? Točí se to, ono se to točí stejně. A potom točí. Konstantně dodáváte jako ten proud. Vy máte krávy, co kaděj, že se to... Ne. Ten elektroměr přece. Elektroměr. Jo, elektroměr. Jasně. No elektroměr se, no dobře, ale kráva má kejdu různou podle žrádla. Ne, ona má stejný žrádlo a stejnou kejdu. Jako když jí dáváte stejnou, tak má stejnou kejdu a vy víte, kolik energie vykadí za den vlastně. A to jde tou rourou. Já nejsem odborník, ale asi tak to je, no. No ne, a proč se to... Chci tím říct, že v rámci obnovitelných zdrojů, je zajímavější než... krávy a prase, to má nějaký smysl. Pes? No, pes, ne.